Postavila jsem na sporák hrnec s vodou, osolila, nalila trochu oleje, zapínám plotinku a budeme vařit špagety. A na ty špagety tuhle omáčku bolognese. Někdo špagety láme, někdo je zásadně proti tomu, já si je nalámu. Se mi to rozprchlo. Tak, to bude stačit. Zbytek schovám na pak. A počkám, až se mi začne vařit voda. Voda se nám vaří. Dala jsem vařit špagety. A budu vařit podle návodu na zadní straně. Píšu 8 minut. Špagety máme hotové, vařené, slité. Jdeme dělat omáčku. A že máme těstoviny panzány, tak máme i omáčku panzány. No. Teď to všechno dostat ven. Ale
dám na plotinku. Plotinku zapnu, ale ne na ten nejprudší, na ten mírnější. A nastavím to, teď se množí, mnozí oklepou, ale ať nastavím to kečupem. Je dobrá ta omáčka. Je dobrá. Je vás hodně těch, kdo si dělá omáčku sám. Taky jsem dělávala omáčku sama, ale jednak jsem toho měla vždycky strašně moc. Pak to zbylo, nevěděla jsem, co s tím. A za druhý, čím jsem starší, tím mám větší problémy se silama. Prostě síly nejsou, no, jak to říct jinak. A tak si všechno ulehčuju, jak se dá, protože zatím pořád ještě chci dělat domácí jídlo, i když je to z polotovaru. No, rodině zatím chutná, no tak. Až jim to nebude chutnat, tak přestanu. Vymyslím si nějakou jinou činnost, na kterou budu stačit. A oni si budou vařit sami, no, žádný problém. Tak až nám to začne bublat, tak to trochu povaříme a máme hotovo. Špagety bolognese. No, Beníček hlídá. No, Beníček je hodný. Hezky, ano, hezky hlídá Beníček. No, hezky hlídá, hodnej. Dostane ňaminku, že hlídá hezky, ano. Tak co? Děje se tady něco? Neděje. Já vám mezi tím něco ukážu. Víte vy, co je nového? Mám novej dřez. Syn mi pořídil a usadil. Už to začalo bublat. Nový nerezový dřez. Lidé, dobře, koukejte na něj. Ten je krásný, co? Já z toho mám radost. Tak jdem na tu omáčku.
to lítá. Stejně jsem to dala na to nejmenší a už to lítá. Zas to mám tady zaprskaný. Stejně jsem se tomu nevyhnula. No, omáčka je hotová. Omáčka je hotová, až plotýnka vystydne, máme co mít. Krátká rekapitulace. Špagety a omáčka bolognese. Dobrou chuť!